vidíme, že Petr Novotný, bývalý československý nebo český reprezentant je v domácím ringu a uvidíme, jak se povede v této váhové kategorii 91 kg. Samozřejmě záleží to na vás, jako Petr Pozbuzan, aby se cítil opravdu, že v domácím ringu. Borci vpřed. Sekundanti. Rychlý první kolo. Thank you.
skončíme sportovně, toto utkání tak, jak sportovně začalo. Utkání s vítězí diskvalifikace Červený roh. Další.